Brno třikrát po sobě už nedalo gól. Tentokrát tedy zbrojovce málem pomohl Jakub Brabec. Podívejme se na jeho excelentní nechtěný pokus ohrozit vlastní branku. To byl málem vlastní gól. Co? Já už jsem byl jako, jsem už ze židle jako byl nahoře a že to je branka, no, takže... Má Honzo jako Brabec podle tebe reprezentační formu? Nemá. V tomhle chvíli ne. Zdaluje se mu euro? No, já si troufnu říct, že podle nějakých informací, které mám, kdyby obranu Plzně neprovázela tolik zranění a týká se to například Lukáše Hejdy, tak by možná nehrál ani v základní sestavě Viktorie v tuhle chvíli. S tohle formou. Tak a ještě mě zajímá jedna věc a to je pokuta a disciplinární řízení Petra Švancary. Ano, jo? Ano. Ty jsi dostal 20 000 pokutu. Ano, ano. Protože jsi řval něco po zápase, s kým to bylo? To bylo utkání Zbrojovka Zlín a my jsme v 89. dali gól a byl odvolaný. Petr Hocek, hlavní rozhodčí, a ty si... Já jsem sešel vlastně z tribuny do první řady a vlastně ptal jsem se Ríše, jestli dostal nějaké vysvětlení a pak jsem čekal na rozhodčího, kde jsem na něho řval do očí, co jsem tam viděl. Já jsem tam nic neviděl. Jo? Mm-hmm. Dá se říct taková... No a delegát Miloslav Vrtníček uvedl něco jiného, že si křičel tak. A teď doufám, že se to vypípá, jo? Ale abych mohl jako citovat, tak si křičel, běžte do televize. Tak a tohle je největší problém celé tady té Švancaro kauzičky, malé, nechci, aby se to byla nějaká mega kauza. Nicméně dostal jsem 20 000 pokutů, posílal jsem jim, že mám svědka, mám video, kde stojím, delegát ode mě 20 metrů. Myslím si, že to je trošku osobní, že pan delegát asi mu nějakou formou ležím v žaludku. I to, jak to napsal, že nemá žádný důkazy a že byl šokován mým výstupem. Mimochodem 5 metrů předtím byl podavač můj syn. Moc dobře jsem si uvědomoval, že tam je rozhodčí, že tam je slyšet, ač to bylo emoční, tak jsem dostal 20 000 korun pokuty za to, co mě delegát jakoby napsal do zápisu. Tak... Čili to není pravda? Není to pravda, je to lež. Tady někdo lže, jak říká náš oblíbený trenér, jak tady byl v tiki-taka Koubek. Ano, tady někdo lže. No tak samozřejmě se odvolám a budu bojovat, protože asi mě už tady jste poznali, znáte mě, jako nemám vůbec problém přiznat, že jsem něco řekl. Ano, ty se tady občas oblouváš. Ano, jo? Je to tak. Přiznal bych to, říkám to úplně, nebo dokonce přísahám na smrt svých dětí. Mm-hmm. To takový to jakoby, tak pozor, no. Jakoby 100% a prostě jsem v té nepravdě. Nejde vůbec o peníze. Zvažujeme i samozřejmě trestní oznámení na pana Brtníčka a vůbec nechci peníze jakoby pro sebe a spíš bychom tomu přidali nějaký charitativní příběh. Prostě se mi to zdá strašně nespravedlivý a vozívám se ne kvůli sobě, ale možná i do budoucna kvůli některým lidem, kteří tohle zažívají. Matouši, jak to vnímáš takhle, když teda je něco v zápise uvedeno, co teď je řečeno, že je absolutní lež a vlastně disciplinárka udělí pokutu? Čekal, až na tohle téma přijde řada, protože mě to taky zajímalo, protože se tady zmiňovalo pouze, že Švanci dostal pokutu. Představil jsem si mnoho jiných věcí, za co si mohl dostat pokutu, ale za tohle úplně ne. A hlavně si, teď to není možný, že to není nikde jako dohledatelný, teď já slyším dneska každýho na tom fotbale, tak přece je jednoduše dohledatelný, jestli si promluvil tak sprostě a jak tě znám, ty by si neřekl sprostý slovo. Ne, samozřejmě člověk řekne sprostě, abych to přiznal. Tam jde o to, že já mám tak korunního svědka, který šel vedle rozhodčího, což je hlavní pořadatel, a samozřejmě se na mě díval, když jsem to řval. Takže o tomhle já se prostě... A co jsi teda řval? No to, co jsem říkal. Co jsi tam viděl, tam žádnej faul nebyl. Jo, vlastně to je celá moje konverzace a tady se objevilo tady tohle, já to ani tady tuhle větu ani nepoužívám mimochodem, jo, ale nicméně opravdu jsem si byl moc dobře vědom. Nemohl to křičet někdo jiný a on tě... Tam bylo 150 lidí, že jo, 150, nebo 50 lidí, takhle ne 150, ale jako včetně i těch hráčů, kteří se seběhli, když jsem rozhodčí šel do té kabiny, mohl to křičet kdokoliv, ale proč bych já měl platit 20 000 korun pokutu za to, že jsem nic neudělal? Takže trestní oznámení. Zvažujeme, budu pomluva, s právníkem to určitě se odvoláme tím, že to proběhlo i médiama a vlastně řešíme to i tady. Tak je mi to nepříjemný, protože nechci, aby si lidi o mě mysleli, že třeba jako jsou takové nějaké jako zlej. No, mě ještě, já bych se Švancu chtěl zastat. Jakkoliv to tady, myslel jsem, že to bude víc o Slávě, ono je to o něm tady hodně. Ano, ale děkuji. Výjimečně, ale výjimečně jako... normálně to. Pozor, ještě jenom do toho skočí. A ještě já působím v médiích, že se těch rozhodčí přece zastávám většinou. Je to tak? No. No. Ale takhle mě tady chybí jako rovný metr, jo, protože dneska, jak tam nejsou diváci, tak je v těch televizích slyšet spousta křiků od funkcionářů klubu, je tam spousta kliků od trenérů nebo od střídaček a je to, jako, je to zajímavé to poslouchat, asi to k tomu fotbalu z části patří, jakkoliv ty vulgarity by tam být někdy neměly,
ale mrzí mě, že disciplinárka vidí zrovna jeden tenhle případ, jako je to, přijde mi to jako po tom všem, co je slyšet letošní rok, tak mi to přijde jako takový opravdu jako divně precedenční příběh. Měla by být rovnost před zákonem, jak se říká. Já vím, že 20 000 korun třeba ve vašich očích nic není, ale já beru 18 000 čistýho a... Pro mě je jako i ta finanční částka. Já teď jako dělám hodně akcí, a ti když tak můžu půjčit. Půjčíš mě? Dobře. Ale minulý rok jsem dělal jednu za druhou. No, jako odlehčujeme to, ale jako no, jsou naštvané. Je to dost peněz a já si pamatuju, jednou jsem dostal od UEFA jako 250 000 pro zajímavost. To bolelo. ale to bylo oprávněný, nebo ne? To bylo oprávněný. Tak z pohledu UEFA. Já bych to řekl taky, jasně, udělal jsem to, konec, budu to splácet po 5 kg v drobných, nevím, něco, jo, ale prostě tady prostě chci tu pravdu. Já vím, že Žanek Husu byl upálený za to, jo, když řekl pravdu, ale prostě já chci bojovat. Party, až jsem se tady učím. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.